Nejsilnější běh chlapců na 60 metrů odstartován, roli favorita potvrzuje ve čtvrté dráze Marek Řehák, neoficiálně zatím 7.04. I potvrzeno 7.05 pro Marka Řeháka z Poděbrad, na druhém místě Eduard Kubelík 7.16. Třetí místo patří Krištofu Jelínkovi 7.18. Čtvrté místo Štěpán Pospíšil ze Šumperka 7.21. Jiří Štípek pátý 7.28. Na šestém místě Martin Ženka 7.36. Sedmý Tomáš Martinek 7.40. A osmičku uzavírá František Vejmělek 7.44.